Kdysi dávno žil v Japonsku jeden hodný stařík a ten měl moc zlou a mrzutou ženu. Neměli děti, jen stařík měl malinkého vrabčáka, kterého miloval a o něhož se staral. Každý den, když se vrátil domů z práce, si spolu povídali. Stařík ho hladil a dával mu kousky jídla ze svého talíře. Staříkova žena neměla nikoho ráda a vrabčáka ze srdce nenáviděla. Vadilo jí, že bydlí u nich v domě a zuřila, protože ho měl její muž tak rád. Jednou muž odešel do práce a žena si připravovala věci na praní přinesla trochu prádla a odešla do domu pro další. Když se vrátila, uviděla vrabčáka, jak doprádla klove. Velmi se rozlobila, popadla nůžky a ustřihla mu ocásek. Pak ho vyhodila ze dveří a křičela, táhni ty špinavče a už se nevracej. Chudák vrabčák odskákal do lesa. Protože létat bez ocasu je tuze těžké. Večer se Stařík vrátil domů a nemohl vrabčáka nikde najít. Hledal všude a pořád se ženy vyptával, zda ho někde neviděla. Po dlouhé době mu žena pověděla, co provedla. Stařík se rozplakal a šel si smutně lehnout. Ráno, se vydal do lesa a pořád vrabčáka volal. Najednou k němu vrabčák přiletěl a nesl mu překrásné japonské kimono. Příteli, řekl mu vrabčák, určitě už jsi unavený a hladový. Pojď do mého domu, musíš se najíst a odpočinout si. Pták vedl staříka lesem, až došli k hezoučkému domku. Vrabčákovi dcery, staříkovi nosili samé lahůdky a také mu zatančili. Čas rychle plynul a náhle stařeček zjistil, že už je pozdě večer. Je pozdě, musím domů, řekl. Vrabčák ho prosil, aby ještě zůstal, ale muž odpověděl, že by se žena o něho bála. Jestli opravdu musíš odejít, dám ti sebou dárek, řekl vrabčák a přinesl dva košíky. Jeden z nich byl velký a těžký, ten druhý zase malý a lehký. Vyber si, který chceš, řekl ptáček. Stařík nechtěl vypadat jako hamoun. A proto si vzal ten malý. Děkuji. Vezmu si tenhle, povídal a vydal se lesem k domovu. Hned jak přišel domů, vyprávěl své ženě o Vrabčákovi. Rychle se podíváme, co je v tom košíku, řekla. Odklopila víko a úžasem o něm měla. Košík byl plný zlata, třpetivých šperků a váčků s penězi až do smrti budeme bohatí, zvolala a smála se. Pak se ale na staříka zase zamračila a rozkřikla se. Ty starý hlupáku, měl jsi vybrat ten velký košík. To bychom byli ještě bohatší. Zítra půjdu za vrapčákem já a přinesu ten druhý. Prosím, nedělej to, škemral stařík. Už máme více než dost ale žena ho neposlechla. Ráno pospíchala lesem, co jí nohy stačily, až došla k Vrabčákovu domu. Milý Vrabčáku, byl si k mému manželovi tak štědrý, snažila se mluvit a děkovat co nejmilejším hlasem. Vrabčák ji pozval dovnitř, posadil ji a nabídl čaj a koláče. Když se žena zvedla a chtěla odejít, Rapčák přinesl dva košíky. Jeden byl velký a těžký, druhý malý a lehký. Žena ani nepoděkovala, popadla velký košík a odešla. Cestou byl košík pořád těžší a těžší. Žena se vlekla dál a myslela na to, jaké krásné věci v košíku asi budou. Nakonec se zastavila, aby si odpočinula. Položila košík na zem, odklopila víko a nahlédla dovnitř. V tom z košíku začaly vylézat strašní, ohromní pavouci, hadi a ohavná havěť. Nakonec ji ještě bodla vosa. Žena vykřikla a rychle běžela pryč. Jen přiběhla domů, řekla manželovi, co se jí stalo. Stařík mlčel, pouze na ní pohlédl a smutně povzdychl. Žena opravdu litovala toho, jak se zachovala. Slibuji ti, že už nikdy nebudu zlá, lakomá ani mrzutá, řekla. A svůj slib opravdu dodržela. Od té doby byla na staříka milá, měla dobrou náladu a vždycky mu pomáhala krmit ptáčky, kteří se k ním slétali na zahradu.